Dobrý den. Žijeme v moderní době. Máme spoustu matematických vzorečků, kterými si můžeme různé věci vypočítat. Víme, s jakou pravděpodobností můžeme vyhrát ve sportce, anebo pokud si půjčíme hypotéku, kolik peněz zaplatíme na úrocích. Co ale když se rozhlédneme jenom na čísla, která se prostě vyskytují okolo nás, se kterými se denně setkáváme, jako například ceny zboží v supermarketech, tak se můžeme lecos divit, jak se tato čísla chovají. Já tady mám připravenou tabulku s počty obyvatel v jednotlivých zemích světa. A teď se vás zeptám, jaká je pravděpodobnost, že na první pozici čísla bude jednička? Máte všichni rozmyšlenou odpověď? Tak někomu se ta moje otázka může zdát trochu nesmyslná. Když se podíváme na různá čísla, tak vyskytují se tam všechny číslice, od jedničky do devítky. Takže ta pravděpodobnost, že by na začátku mohla být jednička, je tedy 1/9. A je úplně stejná, jako kdyby tam mohla být 2, 3, anebo třeba 7. Ale ono tomu tak není. Pravděpodobnost, že na počáteční pozici bude jednička, je až 30%. A neplatí to jenom u počtu obyvatel v jednotlivých zemích světa nebo Evropy. Platí to také o účetních záznamech. Platí to u ceny volně prodejných léků, u ceny zboží. Platí to u matematických konstant. A nebo prostě také u čísel, která se vyskytují v novinách. Jak je to možné? Tak tuhle otázku si jako první položil ve 30. letech 20. století Frank Benford. A podle něho se také tento zákon nazývá Benfordův zákon. Vtip spočívá v tom, že v reálném světě nemáme ty číselné soubory nějak uměle ohraničené. Kdybychom měli čísla 1 až 9, tak by skutečně ta pravděpodobnost, že si vytáhneme jedničku, byla 1/9. Ale co když ten soubor rozšíříme? Co když to bude 1 až 19? Tak z 19 číslic je ta jednička na první pozici 11krát. To už je větší pravděpodobnost. No a k čemu je to dobré? Benfordův zákon se používá, když chceme chytit podvodníka. Protože jak účetní záznamy, tak různé daňové záznamy vykazují právě tohleto chování. To znamená, že když chceme třeba počítat fakturu, tak ceny, které jsou odečtené z daní, zase by měly podléhat Benfordovu zákonu. A to platí i pro nejenom čísla, ale písmenky? Třeba A, B, C, D, jako je nějaký takový podobné matematické? Ne, to matematici nezkoumali. Čistě ta čísla. Pane docente, to musíte. Já teda, protože jsem ten matematický lingvista, tak musím říct, že matematici zkoumali i ta písmenka. Jo. Ale já bych se přece jenom jako spíš zeptal, tohle všechno, co jste přednesla, jako krásná prezentace, moc se mi to líbilo, ale byly to věci, které já jsem si na ně vzpomínal ze svého dětství, jo, trochu. Nebo mládí aspoň, no. Tak se chci zeptat, jako v čem je ten váš, jako nepříjemná otázka, v čem je ten váš přínos? Já jsem předpokládala, že mi tuto otázku položíte. Já jsem se ve své doktorské práci zabývala především rekreační matematikou, což ten... To se prosím vás nesmějte, jo, jako. To je skutečně terminus technicus, ano. A to, o co já se snažím, je třeba se sbírat různé ty problémy třeba v průběhu času, jak oni postupovali, protože kolikrát jeden ten problém, třeba ta jedna úloha, se v průběhu staletí a v průběhu celého toho času samozřejmě vyvíjí, protože to, co zaujme lidi v 19. století, ve 13. století, už je nezaujme v tom 20. 21. století.
přece jenom ty problémy se liší. To znamená, že to je to, na co jakoby se soustředuji, já tam hledat ty jednotlivé paralely, které tam pořád v té matematice jsou a zároveň propojovat i tu současnost s tou historií matematiky, protože ta je prostě taky podstatná. Děkuju, já jinak samozřejmě jsem rád, že tady konečně po těch všech kytičkářích a tak, jako je nějaká matematička. Jo? Jak velký musí být ten vzor? Například, když jako můj osobní daňový přiznání, mám ohlídat, aby to bylo takto, anebo to nestačí jenom jeden přiznání, musí být víc? Měly by být alespoň trojciferná ta čísla, aby podléhala tomu Benfordovu zákonu, trojciferná a více.